Na celém světě existuje mnoho míst, která můžeme nazývat městy mrtvých. Jsou to místa, která se stala posledním útočištěm milionů zesnulých. Ale často jde i o místa, kde obří hrobky zastiňují svět živých. Na Olšanských hřbitovech se uvádí, že je pohřbeno až 2 miliony zemřelých. Místo, kde je mrtvých víc než živých, najdeme i v bývalém Československu. Původně mělo být určeno pouze pro oběti epidemií, později zde mohli být pohřbíváni jen ti, kteří byli toho správného vyznání, a nakonec se toto místo stalo dokonce součástí pohřebního pokroku. Ve staré obřadní síni bylo provizorně v roce 1921 zřízeno první krematorium v Praze. Dnes vás vezmeme za příběhem místa, které je pro mnoho lidí vlastně tak trochu tabu. O posledních věcech člověka se totiž většinou nebavíme, i když se nakonec dotknou každého z nás. A přesto, nebo možná právě proto, vás dnes vezmeme do města mrtvých. Na největší hřbitov v bývalém Československu. Pražské Olšanské hřbitovy. Zabírají neuvěřitelnou plochu přes 500 000 metrů čtverečních. Jen pro představu, třeba pražské Václavské náměstí by se na takovou plochu vešlo víc než 11krát. Když ale rozlohu této čtvrti mrtvých srovnáme s počtem jejich obyvatel, potom se přestaneme divit. A nebo se možná naopak divit teprve začneme. Na Olšanech totiž najdeme víc mrtvých, než kolik je živých obyvatel v celé Praze. Na Olšanských hřbitovech se uvádí, že je pohřbeno až 2 miliony zemřelých. Nicméně to přesné číslo neznáme a vlastně asi nikdy znát nebudeme, protože ty hřbitovy byly založeny už koncem 17. století a nevedla se žádná evidence. Přírůstky pohřbů do země nebo do hrobky v rakvi, ty jsou poměrně nízké, to je řekněme 10-15 měsíčně. Daleko větší přírůstky jsou vzhledem k tomu trendu, který v Praze je naprosto dominantní trendu pohřbu žehem, tak daleko větší přírůstky jsou rozptylů nebo ukládání úren. To jsou tisíce ročně, abych odhadl, že jsou to 2 až 3 tisíce za jeden rok. Pro srovnání, Praha má v současnosti kolem 1 300 000 obyvatel. Olšanské hřbitovy jsou tak řečeno s mírnou nadsázkou její nejzalidněnější částí. Nikde v bývalém Československu nenajdeme tak velký hřbitov s tolika mrtvými. A nenajdeme ani žádný jiný hřbitov, který by měl tolik nej, kolik jich mají právě Olšanské hřbitovy. Ještě než se k těmto trochu pochmurným nej dostaneme, stojí za to se zastavit u samotného vzniku města mrtvých. Olšanské hřbitovy vznikly v době osvícenských reform císaře Josefa II., který zakázal pohřbívání vlastně uvnitř města, v městských hradbách. Do té doby se pohřbívalo na různých lokálních farních hřbitovcích, které byly nejčastěji přímo u těch lokálních kostelů. A z hygienických důvodů se to pohřbívání mělo dostat za hradby města. Nicméně ještě předtím vznikl první Olšanský hřbitov, to byl hřbitov Morový. Ten právě byl založen v roce 1680 při jedné z největších morových ran, která postihla Prahu. To byly velké šachtové hroby, do kterých se ty neboštíci házeli, nebyly to tedy hroby tak, jak je známe teď, ale byly to spíš opravdu místa, kde se z hygienických důvodů likvidovali ty oběti té morové rány. Původní osada Olšany, podle které se Olšanské hřbitovy dodnes jmenují, se nacházela zhruba tady, v místě dnešní křižovatky na Olšanském náměstí. I když z původní osady toho samozřejmě, kromě jména, moc nezbylo, tak pořád ještě najdeme zbytky onoho prvního Olšanského hřbitova, který byl zakládán jako hřbitov Morový. Na tomto hřbitově, který byl původně vlastně všude kolem nás a na kterém byly původně pohřbívány oběti morové epidemie, se přestalo pohřbívat už v roce 1860. Později musel hřbitov ustoupit křižovatce, a tedy živým, ale dochovaly se z něj některé náhrobky, které jsou dnes umístěny na hřbitovní zdi. A především dochoval se i původní hřbitovní kostel.
Tento kostel byl zasvěcen svatému Rochovi a svaté Rozálii, tedy patronům, kteří měli obyvatelstvo chránit před morem. Smutným faktem je, že tato ochrana zjevně až tak dobře nefungovala. Vln epidemie moru se totiž přes Prahu převalilo hned několik a mrtví se pokaždé počítali na tisíce. Onou první epidemií z roku 1680, kdy v průběhu několika týdnů zemřelo v celé Praze na 32 tisíc lidí, totiž hromadné pohřbívání na Olšanech teprve začalo. Dalších 12 tisíc mrtvých přibylo při epidemii z let 1713 a 1714. Řady mrtvých rozšířili i vojáci pruského krále Bedřicha, kteří pronásledovali armádu Marie Terezie. A nakonec i další epidemie na začátku 70. let 18. století. Ti mrtví z domorové epidemie jsou tam pořád, vlastně dneska už to není hřbitov, dneska je to parčík kolem kostela svatého Rocha. A v té zemi dnes, do dneška jsou kosti těch, kteří zemřeli během morové rány. A nejenom tam, těch míst po Praze je celá řada, kde kdysi byly hřbitovy a dnes už jsou zapomenuté a na těch místech stojí dům nebo je tam park často. Dlouho se zdálo, že Olšanský hřbitov zůstane morovým hřbitovem. To ale nakonec vyřešil v roce 1787 císař Josef II. Ten totiž zakázal pohřbívání uvnitř pražských hradeb a určil, že právě Olšanský hřbitov bude hřbitovem pro celou pravobřežní část Prahy. Poté, co byla zaplněna kapacita toho původně prvního Olšanského hřbitova, kde je dnes ten parčík, tak vznikl hřbitov druhý, to je tedy dnes nejstarší dochovaný Olšanský hřbitov. A pak se, já přesně nevím, v jaký době přestal stačit a přidal se třetí, ale pak vždycky jako s odstupem několika desítek let, tím, jak se Praha rozrůstala, konec konců pak vlastně ta Praha ten hřbitov pohltila, dneska je to hřbitov, který je vlastně v širším centru města, tak k tomu rozvoji docházelo čím dál tím turbulentněji, takže ten hřbitov se rozrůstal rychle. V 19. století a v prvních 20 letech 20. století se olšanské hřbitovy průběžně proměňovaly. Některé části zanikaly, nové zase vznikaly. Šlo o období, kdy tady na Olšanech pohřebnictví doslova kvetlo. Možná právě proto začal počátkem 20. století vznikat velkolepý plán, jehož součástí se právě olšanské hřbitovy měly stát. Měly vzniknout celkem 3 obří centrální hřbitovy, které měly vyřešit místo posledního odpočinku Pražanů na dlouhá desetiletí dopředu. Jeden z těch 3 centrálních hřbitovů měl být v Ďáblicích, ten byl založen a částečně postaven. Mělo dojít potom ještě k dostavbě, nicméně ta se nikdy nerealizovala a ten hřbitov je do dneška vlastně poloprázdný, nezaplněný. Olšanské hřbitovy slouží dodnes a ten třetí hřbitov nebyl nikdy ani realizován a bylo to i z důvodu války, z důvodu samozřejmě jiných priorit ve válečné době a hřbitov na Chodovci nebyl nikdy ani, ta stavba nebyla nikdy ani zahájena. I přes nenaplněné plány na vybudování trojce centrálních pražských hřbitovů začala v první polovině 20. století do pohřebnictví pronikat doslova plamenná revoluce. A olšanské hřbitovy musely být pochopitelně její součástí. Už na konci 19. století, konkrétně v roce 1874, vznikl v Itálii první zákon povolující pohřeb žehem. A o 2 roky později bylo v Miláně vystavěno první krematorium na světě. Tahle nová metoda pohřbívání si okamžitě našla své zaryté odpůrce i příznivce. A netrvalo dlouho, než si myšlenka pohřbu žehem našla cestu i k nám. Už v roce 1899 je tak u nás založena první společnost propagující pohřeb žehem. Pravda, název tohoto spolku, který zněl Společnost pro spalování mrtvol, nebyl úplně nejlákavější. Ale to řadě lidí nezabránilo v tom, aby se stali jejími členy a radostně propagovali myšlenku kremace. Jenže to mělo takové jedno drobné ale. V tehdejším Rakousko-Uhersku neexistovala legislativa, která by pohřeb kremací povolovala. A ku podivu, ani první světová válka myšlence žehu nijak zvlášť nepřála. Jenže nadšení členů spolku už nešlo zastavit. I když ještě v roce 1917 neexistoval zákon, který by kremaci povoloval, tak v Liberci vzniklo první krematorium, ve kterém se začalo radostně spalovat. Teprve 1. dubna roku 1919 byl přijat zákon číslo 180/1919 sbírky, který v Československu umožnil pohřeb žehem.
Provoz libereckého krematoria byl tak zlegalizován. Ale Praha si začala uvědomovat, že v technologickém pohřebním pokroku začíná silně pokulhávat. A s tím bylo potřeba něco dělat. Ten pohřeb žehem měl u nás spoustu takových zastánců, kteří sveřepě se snažili o to prosadit, aby městská rada schválila stavbu krematoria. A vzhledem k tomu, že se to ukázalo jako náročný úkol, který nebylo snadné tak rychle prosadit, tak padla volba na to provizorní krematorium v této obřadní síni, které se nabízlo na Olšanských hřbitovech. Jsou dvě obřadní síně, takže vlastně z určitého pohledu je to zbytečná duplicita, takže jedna z těch obřadních síní byla využita k tomuhle účelu. Trvalo to sice 2 roky, ale nakonec se i Pražané možnosti nechat spálit své příbuzné dočkali. Asi ani nepřekvapí, že jako místo pro provizorní krematorium byly vybrány právě Olšanské hřbitovy. Protože šlo o provizorium, bylo rozhodnuto nestavět novou budovu a pro potřeby krematoria byla nakonec upravena tato obřadní síň. To krematorium bylo vybaveno pecemi, ve kterých se ještě topilo uhlím, takže dneska je běžným standardem, že jsou ty pece plynové, tehdy to byly uhelné pece Havelky. A vlastně byla tehdy upravena i věž té budovy, té obřadní síně, kde byla sundaná ta nástavba té věže, jak se to říká odborně, ta nástavba té věže a do ní byl vyveden komín, takže on prakticky nebyl vidět. My jsme tu síň před několika lety rekonstruovali a vrátili jsme tam tu původní věžičku. Ty první roky to byly jednotky nebo desítky zpopelněných. Ten trend se zdvihal postupně, takže vlastně až do druhé světové války pořád ještě dominantním způsobem pohřbu byl pohřeb do země nebo do hrobky. Po druhé světové válce se to naopak otočilo a dneska, jak říkám, 96% pohřbu je do země. Pardon, je žehem. Už záhy po zahájení provozu, ale začalo být jasné, že provizorní krematorium Praze dlouho stačit nebude. Popularita kremací totiž neustále rostla a navýšit kapacitu v této celkem malé budově už dost dobře nešlo. Nezbylo než začít přemýšlet o výstavbě zcela nového a tentokrát už řádného krematoria. 4. června 1926 je tak pohřební ústav hlavního města pověřen městskou radou úkolem nové plnohodnotné krematorium postavit. 23. ledna 1932 je potom nové krematorium v pražských Strašnicích dokončeno a téhož roku je také ukončen provoz provizorního krematoria tady na Olšanech. U hřbitova bychom mohli říci, že je to vlastně nejspravedlivější instituce na světě, protože právě na hřbitově nakonec, dříve či později, skončíme všichni. Jenže tahle spravedlnost měla v minulosti své mezery. Až do roku 1900 totiž mohli být na Olšanech pohřbíváni pouze mrtví katolického vyznání. Pokud jste byli jiné víry, měli jste zkrátka smůlu. Do té doby ty hřbitovy byly katolické. Měla je katolická zádušní správa a vlastně byla podmínka, že ten zemřelý byl katolického vyznání. Pro bezvěrce tam byl takový kout, pro bezvěrce sebevrahy a nejrůznější třeba popravené vězně, tam byl takový kout, jakoby takový kout hanby, kam se pohřbívali do hrobu, které nebyly označeny. Ale vzhledem k tomu, že bylo čím dál tím víc lidí, kteří žádnou víru nevyznávali, anebo byli lidé, kteří třeba nebyli katolíci a byli protestanté, tak se založil takzvaný první obecní hřbitov, to je právě tam, kde je to původní pražské krematorium. A tam se pohřbívali zejména tedy ti kališníci, nebo ti protestanté, a nebo lidé bez vyznání. Teď bychom si mohli říct, že to už je dávná minulost, že dnes už nejsou lidé pohřbíváni podle toho, jaké byly víry. Jenomže to není tak úplně pravda. Olšanské hřbitovy jsou totiž dodnes rozděleny na jednotlivé části podle toho, jakého vyznání nebo štík byl. Ta expanze šla přes ulici Jana Žilivského a tam je vlastně dneska ten hřbitov, kterému se říká Ruský, protože ten zase byl významný pro ruskou menšinu, která žila v našich zemích. Taky proto tam vznikla kaple zesnutí Přesvaté Bohorodice, která dodnes funguje jako pravoslavný svatostánek. A to je ten hřbitov, na kterém potom vznikaly ta čestná pohřebiště obětí první světové války, později druhé světové války. Pravoslavní a židé tak dodnes leží na jedné straně tramvajové trati, zatímco katolíci, protestanti a ti bez vyznání leží na straně druhé. Kdyby náhodou došlo k zombie apokalypse, tak by se aspoň mezi sebou kvůli vyznání nepobili.
úplně na konci Olšanských hřbitovů je místo, kde se nepohřbívalo z důvodu složité skladby toho podloží. Tam vlastně ten hřbitov končí na skále, takže se tam obtížně kope. A pro muslimy je zase důležité, aby v tom hrobě, do kterého jsou pohřbíváni, nebyl nikdo jiný. Takže tam vlastně pro těch pár muslimských pohřbů, které během roku máme, se využil tenhle ten kout. A je to vlastně hřbitov, paradoxně přes zeď je hřbitov židovský. Největší problémy ale na hřbitovech nebývají s mrtvými, kteří většinou leží celkem klidně a mírumilovně, ale spíš se živými. Jsou to právě živí, kteří si z nich často dělají štít pro své vlastní názory a často jsou ochotní se kvůli mrtvým, kteří o to většinou vůbec nestojí, třeba i poprat. Na olšanských hřbitovech totiž najdeme i vojenské pohřebiště a právě to často budí celou řadu emocí. Nikdo se ale většinou nepere kvůli českým legionářům, obětem pražského povstání nebo vojákům Commonwealthu, kteří jsou tady pohřbeni. Největší emoce budí vojáci Rudé armády. Pohřebiště rudoarmějců je zvlášť v posledních letech takovým místem, kde se odehrávají konflikty, které samozřejmě mají daleko širší geopolitické příčiny. A vůbec tomu neprospívá to, že tam třeba v těch květnových dnech přijíždí ti takzvaní noční vlci, ten motorkářský gang, kteří tam přijíždí za účelem pod zástěrkou prokázání nějaké piety, ale samozřejmě, že tím demonstrují spoustu jako dalších věcí, jako nějaké politické postoje. Takže hned vedle je třeba pohřebiště Commonwealthu nebo vojáků z druhé světové války ze zemích Commonwealthu, kde žádné takovéhle konflikty nevznikají. Olšanské hřbitovy byly dlouhá léta místem, kde chtěla být pohřbena celá řada movitých i méně movitých Pražanů. Vlastnit hrobku na Olšanech patřilo jaksi k dobrému jménu, nebo lépe řečeno k určitému společenskému postavení. Jak je to ale vlastně dnes? Je ještě možné si na Olšanech pořídit hrobku a oslňovat s ní příbuzné a známé? Donedávna jste si mohl koupit hrobku a být majitelem nemovitosti v Praze. Dnes už to možné není, protože podle nového občanského zákoníka, který platí teda už od roku 2012, musí být vlastně majitel pozemku a majitel nemovitosti jedna osoba. Takže teď si pronajímáte místo i s tou stavbou a váš může být ten náhrobek nad zemí. I když to řada lidí netuší, tak problémem je nejenom koupit si nějakou honosnou hrobku, ale docela i malý, obyčejný hrob. Hrob si totiž koupit nemůžete. Můžete si maximálně pronajmout hrobové místo. Tato problematika se v průběhu historie vyvíjela, takže bylo to tak vždycky, ale nebylo to třeba na těch 10 let, ale dokonce to mohlo být třeba na věčné časy nebo na dobu trvání hřbitova. Takže de facto už to vlastnictví bylo. Akorát pořád to bylo, jako ta smlouva se jmenovala tehdy smlouva o propůjčení hrobového místa, ale bylo to navždy. Ta cena se skládá jednak z nájmu a jednak ze služeb spojených s tím nájmem, ale dá se říct, že takový běžný, navíc od velikosti toho hrobového místa a od taky hřbitova, na kterém to máte. Ale dá se říct, že třeba na Olšanských hřbitovech takový ten běžný hrob vás stojí na 10 let 7,5 tisíce se vším všudy. Pronájem hrobového místa zkrátka není až tak levná záležitost. Ale to, že máte hrobové místo, ještě není zdaleka všechno. Potřebujete také, pokud možno, nepopsaný náhrobek. A pokud chcete být in, tak potřebujete náhrobek podle poslední módy. Zatímco, když si člověk vybavuje byt, tak se tomu věnuje a opravdu si třeba nějakého designéra pozve a nechá si poradit a nakupuje v obchodech, které mají širokou nabídku a podobně, tak ve chvíli, kdy si pořizují lidi náhrobek, tak lezou do prvního kamenictví, které je u toho hřbitova a vyberou si tam vlastně nějaké jako docela stereotypní nabídky. Právě často jsou to jako věci, které se sem vozí už prefabrikované, třeba z Číny. A těm hřbitům to úplně nesvědčí, protože pak vlastně ty hroby jsou jeden jako druhý a nemají nějakou výtvarnou nebo estetickou kvalitu. Dřív to bylo jinak, samozřejmě, když se projdete po starých Olšanech, tak tam uvidíte spoustu sochařských prací od známých autorů. A když to nejsou práce známých sochařů, tak jsou to vždycky minimálně práce
kamenosochařů nebo jako opravdu jako zručných řemeslníků a málo kdy se vám podaří objevit dva stejné náhrobky třeba z 19. století. A dneska můžeme říct, že ten trend se postupně obrací a i u těch náhrobků už lidi občas řeší nějaký individuální přístup. Kolikrát si třeba navrhnou i sami. To, jak se postupem času měnily a stále mění náhrobky a celkově funerální architektura, můžeme právě tady sledovat na každém kroku. Každé oddělení, každý hřbitov je vlastně trochu jiný. Každé desetiletí mělo svou vlastní módu. V některých obdobích se náhrobek neobešel bez sousoší, v jiných bez tklivého veršovaného nápisu či třeba bez zarámované fotografie. Při takové procházce se ale vtírá ještě jedna otázka. Co se stane s těmi, kteří už nemají žádné platící příbuzné? Co se stane s hroby, za které už nemá kdo zaplatit, a s mrtvými, kteří jsou v nich uloženi? Pokud uplyne ta smlouva o nájmu hrobového místa, tak je tam ještě nějaká ochranná lhůta. U běžných hrobů to bývá 3 roky, u hrobek to bývá déle. A po tu dobu ještě pořád zesnulí zůstávají na místě pohřbení. A potom se může stát samozřejmě, že když někdo přijde a projeví zájem o pronájem toho místa, tak mu ho pronajmeme a on tam potom může pohřbívat. V roce 2017 začal platit nový zákon o pohřebnictví, který vlastně zavedl praxi, že ty ostatky z toho hrobu nesmí opustit ten hřbitov. Takže na každém hřbitově byl zřízen hrob pro tyto účely. A vždycky ještě s tím novým nájemcem se projednává, jestli mu třeba nevadí, že ty ostatky zůstanou v tom hrobě pod tím novým pohřbem. Ono tím, že těch pohřbů do země, těch rakovových pohřbů je hodně málo, tak vlastně i ty ostatky často v tom hrobě zůstanou, ani se do toho hrobu nekope, protože slouží třeba jenom jako úložiště uren. Ale v minulosti byla běžná praxe, že se ty kosti pozbíraly a odvezly se třeba do krematoria, kde se zpopelnily. Říká se, že smrt je jistota a po smrti už budeme mít klid. Jenomže, jak to tak vypadá, tak stěhování se nemusíme vyhnout ani po smrti. I když to už nám to bude asi opravdu jedno. 25 000 hrobek, 200 kaplových hrobek, 65 000 hrobů, 20 000 urnových hrobů, 6 kolumbárních zdí a 2 rozptylové louky. Dohromady asi 2 miliony zemřelých. To jsou ale jen suchá čísla, která nám o této nekropoli řeknou jen polovinu pravdy. Právě tady je jedno z nejzajímavějších míst, kde můžeme sledovat prostřednictvím nápisů i výzdoby, jak lidé vnímali vlastní předky. Můžeme sledovat maloměstskou touhu ohromit sousedy i prostou úctu k rodičům a prarodičům. Olšanské hřbitovy jsou ale zároveň jedním z největších pražských parků a za horkého letního dne není nic příjemnějšího než procházka pod zdejšími vysokými stromy. Kdybychom tu byli na jaře nebo v létě, tak tu můžeme potkat milenecké páry, lidi na pikniku nebo třeba maminky z kočárky. A právě proto i tady můžeme říct, ale je tady krásně.